Fotbalové hřiště v Chrastavě v sobotu zažilo hned dvě premiéry. Chrastavský tým tu odehrál svůj první zápas v divizi a diváci usedli na zbrusunovou tribunu. Ta se stavěla zhruba 3 týdny a město přišla na 500 000 korun. Já myslím, že se vyplatí, že prostě diváci budou mít větší komfort a přece jenom divize, vyšší soutěž, nejvyšší, co se kdy hrála, tak ať to má trochu úroveň u nás. Historicky první zápas v divizi Chrastava odehrála s vysokým mítem a první výkop zápasu provedl samotný hejtman Libereckého kraje. Výkop byl symbolický a já jsem slíbil návštěvu prvního divizního utkání vlastně při přijetí vítězného mužstva krajského přeboru Libereckého kraje, tak je to vlastně historický postup a je to taky vidět na tom, kolik tady dneska lidí. Znamená to, že prostě Chrastava v tom fotbale něco dokázala a co jako si cením, že jsou to vesměs buď to Chrastaváci, anebo se kluci, kteří sem přišli z blízkého okolí. To znamená žádný export zvenku. První zápas se bohužel Chrastavě nevydařil a vysoké míto ji porazilo 3-1. Fanoušci i celý tým ale zůstávají optimističtí. Byl to první zápas, byl to nervózní, tak jsme si to odťukali, víme, do čeho půjdeme další zápasy, takže určitě nějaký body musíme ještě udělat. Pocity mám takový smyšlený, jsme nováčci. Přáli jsme si doma uhrát 3 body, nepodařilo se, pokusíme se v dalším zápase diváky potěšit výhrou. A pokusí se o to už tuto sobotu, kdy je čeká utkání s FK Letohrad. Alena Pospíšilová, televize RTM+.